Čus, já jsem Švinik a dneska tady mám další videjko z Lucky Pokus, požel se znova se Simonem. Čau! No a jak slyšíte, furt jsem nemocný. Je to pěkně na prd. A jo, proto jsem si říkal, že si přetočím nějaký Lucky Bloky, kdyby náhodou jako se ještě stalo, že bych třeba někam musel jet, kdyby náhodou s tím hlasem, jo, takže prostě do zásoby jsme si řekli, že si natočíme ještě jedny Lucky Bloky na té samé mapě, pokud vám to snad nevadí. A jo, Simone, pojď, cvakni tady tlačítko jedno. Ano, ano, počkej, trošku hlupujeme, ale jdeme. Vůbec to nevadí, lidi, dneska tady máme sušenkový Lucky Bloky. Vím o tom, že jsme jednou už točili, ale jakož jsem si uvědomil, když jsem se koukal na to video jako po nový době, že jsme tam jakoby nedostali většinu věcí, co se dá dostat právě z těch sušenkových Lucky Bloků, tak jsem si řekl, že bychom to mohli natočit znova, že bychom třeba mohli náhodou třeba dostat nějaký nový věci, lepší věci, uvidíme, jak to dopadne. Těch věcí tam spoustu, které jsme v tom videjku nedostali. Já jsem třeba v tom videjku nedostal skoro žádnou zbraň, jo, což je pěkně unlucky. Špatný, jako unlucky, no jak říkáš, no. A takže proto jsme se rozhodli, že natočíme ještě tady sušenkový Lucky Bloky ještě jednou a budeme doufat, že v to, že to vyjde, že asi tak, no. Dobrý, takže pokud se vám bude velik líbit, nezapomeňte hodit like, když by bylo třeba 1000 lajků pro tohleto videjko, bylo by to vážně super. Co jsem tak koukal, tak minulý sušenkový Lucky Bloky mají skoro 60 000 hlednutí, takže by to bylo pecko, kdyby jsme to dali taky. A jo, jdeme se do toho dát se jmenem, odstartuješ to dneska zase? 3 29, aha. 27, 27, dobře. 26, 3, 2, 1, hop! Bože můj. Oh, shit. Aha. Začátek je zajímavý. No je to zajímavý, protože já jsem vybouchnul jako. Já nevím co... Godflame cookie? Co já máš? Jsem dostal svoj cookie, ještě aj voplejme. Aha, okej. Okay. Dobra, taká jistá vejc, pozeraj. Dobře. Počkej, tak já si kár musím dělat mostík, jo? God enter cookie! Si dám sem, dobré. Roulette potion, ok. Taky mám roulette potion, to se mi asi bude točit hlava nějaká. Je. No já nevím, co hodit na sebe, nebo na těba. Ty máš to samý nějaký, viď? No, pozri, už třetíkrát. Počkej, vypadne z toho něco. Aaaa, Thor's cookie. Co to máš? Kde jsi to sebral ty hajzla, ty den? Z toho jistého. To si děláš legraci, proč já jsem nikdy nic takového... Lebo já jsem to už dostal třikrát. Já jsem dostal nějaký ohnivý kukísky, které na mě začaly padat. Děkuju. Jsem rád, že jsem to... Ne, počkej, já to mám znova. Co máš znova? Bum. To si děláš srandu, ne? Oh, znova ten jsi chestplate. Ty máš ten samej? Ano, ano. Ti to není fair. To je viac jako fair. Oh, kámo, to mám taky. Nice. Ty máš určitě horší. Kámo, já jsem to už sice měl v tom minulém videjku, ale pojď sem, portni se. Dej si tam spam point, dej si tam na tom místě si dej spam point. A... Ok, už tam běžím, spamem point a dávám... Portni se. By se musel trafit, ale ne pro jméno. Dobré, běž za mě, prosím tě. No má takhle stůj. What the fuck? Něco se mi zarazilo v zadku. Just why? No jako, jo, já už jsem to měl v minulém videu, jak jsem říkal, ale sorry. Prostě... Jak se ti, je to prostě páči, jestli zelená, alebo? Jakákoliv, dej mi všechno. Já těbe nedávám nič. Ale no tak! No tak! Boha můj. OK, já zase z dalších těch Lucky Bloků jsem se dostal, nevím. Lucky, počkej, já jsem dostal Lucky Chicken. Ona to krava. Počkej, kam tady nějaký teda zombík, který po mně jde a on má super nějaký sword. Super. Ne. Vypadni. To tentokrát. Já jsem z toho nič nedostal. Jem sušenky, vážně. Ajajaj. No, a teraz by to chcelo něco dobré z něho dostat. Já tady mám taky, hele, koukej, ale nemám žádný sword, nic. Já jsem dostal aspoň Ironový. No, on mě zabil na hit. Wow. Kámo. To je idiot, on skočil dole. To je dobře. Je, yeah, já mám krumpáč. Fire aspect 10 punch, 10 infinity, 10. Je baby, bugen. Čí, kámo, já chci zabít, abych si z něho něco aspoň dostal, prosím. A toto je čo? Co? To čo on má za meč ten tvoj? No právě, to je super, já ho chci. To já jsem zabil tohto a nič.
Nic jo, můžete pěkně naprknout. Ne, kámo, cože, koukej. Co má za sword? To proč ty máš tak... já bych jsem tušil, co má za sword. Děláš si legraci? Kámo, proč máš takový štěstí a já zase to hajzlu, ne! Proč? Dostáváš celkom na budu, ale něco by jsem ti k tomu meču povedal. Oh, okej. Okay. Blindness mám, co? Já by jsem ti k tomu meču něco povedal. No povídej. Plus milion attack damage. Tak děláš si legraci. Robím, robím. Fakt? Fakt. Má nekonečno. To ne. Proč? Rendali? No. A čo toto? To si děláš ale fakt legraci ze mě. Kámo, proč já nemám vůbec nic? Já schodím ven, prostě soráč, jako prostě já tady se s nima nebudu plácat. Sorry jako, ale prostě furt mi z toho nic nechce spadnout z toho zombíka. Jak nepříjemné. Simone. Jaj, rulet poušel další, okej. Okay. Simone, neštvi. Ale, já to mám zombíka, kterého se nedá dotknout a on mi... Ha, že mi něco? Tak je hajzel. Pojď! Bodky mám! Pozor! Cookie God Boots Unbreakable. Dobrý, to beru. Pozor, čo ma zabil za zombíka. Ukáž. Proste, tam je zombie, ktorého sa nedá dotknúť, chápeš? Ja ho nemôžem proste hitnúť. Aha, ja stej tam spom pôjdem, by the way. Can't touch this. Keď to... Bledo? Can't touch this. Jo, can't touch this, jasne. Takže... Oh! Nie. Vypadol dobrý. Aje. V pohode, ja som to zabil. Škoda. Uvidíme, co dostanu tady z tohohle. Prosím, prosím, pojď. Ja mám trošku technický problém. Nemám zase podcas! Já nemám bloky. Aj, no tak... Rip Simon. Já se tam dostajem, já si poradím. Jde za mnou ten zobík, vážně? Ty on je nezávislý. Ne, máme ta věc schořela! Do hajzlu! Bože můj! Proč? Kámo! Jo, díky no, že jste mi ještě to zapálil. Kámo, proč? No super. Okay, to pošefíme. Wow. To je fakt naprd nejvíc. Ten se zombík už nedostane. Dobrý, nějaký super, no nějaký armory jsem teďko dostal, ale to není vůbec nic oproti tomu, že prostě nemám žádnou zbraň. Já mám dost dobré věci, to myslím zatím. Ty máš furt poslední dobou. Oh. Tak, easy, dobrý. Protože já jsem teďka musel tady dát, ten monster tady měl strašně moc, ty krásy. Ale já mám strašně velký problém. Jakej? Já prostě nemám bloky a pozri, co se mi tu děje. Aspoň ta karma je správná a zdarma. Jako... Pohodě, však, já si tu vykopím ty věci. Sakra. Je to nervý problém. Co se tady furt dostávám za ty poťáky? Kámo, asi vy to, asi dám trošku věcí pryč, protože jako sorry. Je, to, tě rulet poušný, že? A je to dostávám. No. Já vůbec nevím, k čemu to je. Čtvrtý, už mám čtvrtý. Já bych sem dostal zkusit, nevím, či na těba, nebo na sebe. Ne. Žádný takový jediný na sebe. Počkej, tak robíš to mě prdel? Wow, co jsi dostal? Jo, další. Další díra, další džuzna, jo. Ale však to je úplně svinstvo. Jako nechtěl bych, no. Ale že to už je, pozri se kouká ta za sebou. No dobré, no tak jdeme, Simon, zase, tak jako... Se dostaneš přes. Aha, Vendali. Tež vážně, tyjo, ty máš fakt jako nějakou sílu. No počkej, sílu. Ale povedz si čo teraz. Hele, zkus skočit. Počkej, mám goldblocky. Vážně. Ano, viděl jsem, že ta věc mi zase schořela, kámo. Aaaa. Tohle není možný! Někdo je tu unlucky. Trošku no. Oh. Já dám vedr ještě clear, ať máme krásně. Já to nikde nemám, bože. Dostal jsem God Cookie Dolch a je to mini match, který má 15 000 attack damage. Vážně? No. Ale já mám ten druhý nekonečno, buď v pohodě, tento je taky nič moc. No a já jsem z toho zase dostal cookies. A já?
Tentokrát ale speed cookies. Já bych prostě nejradši to, nějaký meče, cokoliv prostě, ale... Aha. Čo? To není moc dobré. To jsem tam připravil. Ty hajzlát! A já furt žiju. Já jsem tam připravil predom. A čo je pro... Vem tady? Co? Čo je pre boha, už nič, už zmizlo, ale toto bola halus. Myslím o tom, že to tam budeš mít taky. Áno. To jsem rád. Ale ja s tým počítam. Sakra. Takže Fire Aspect 10, Hot Knife, OK. Kámo, ja tady mám red hair, víš co je red hair? Neviem čo je red hair, ale... Teda, ne, no red hair, jakože ja som měl to, zombíka s červenýma vlasama. Áno. To je docela zajímavý, hej. Jej, to je další věc. Kdo napsal do chatu XD? To je Lucky Block. A potom jsem vybuchol. Prosím. Proč zase sušenky? Proč? Aj, aj. Dobrý den. Jej, tady chci tam hoří, kámo. Vážně. On fire. A vlastně, že to schoří. No, samozřejmě to schořilo. Wow. Prostě já buď ty věci nedostanu, nebo mi to schoří. Nevadí, aspoň vyhrám. Prosím. A nebo jsi to despavnulo? Proč dostávám zombíka, kterého prostě nejde hitnout? To mi vysvětli. Nevím, ale jsem za to rád, protože budu první tam na konci. To mi nevadí. To mi teda svoji nevadí. To jsem zase nějaký sušenky, Vendali, bože. Jsi si jistý? Co si ty myslí? Jo, celkem. Prosím. Ne, sušenka! Takže ty jsi mi prvý, hej? Tak teraz pozeraj. A Kámo? Co jsem to dostal? Kámo, vidíš to? Koukej se! Počkej. To je teraz nebezpečná věc. Máš to nějakýho klauna, ne? Ano, ale já ho zabiju. Určitě. Ježiši Kriste, proč? Aha. No počkej, až zabijem toto, tak si myslím, že jsem na dobro vyhrál. Já mám bodky, no. Teda nohavice a zase sušenky a já jsem na konci. Myslíš, že je možné ho zabít? Asi jo, už to. No jako ten meč má nekonečno tohto, a tak damage. To si se mi děláš fakt srandu, já nemám jediný sword. Já mám sword jeden, ale to má 20 attack damage. Lidi, já nemůžu takhle vyhrát, to se nedělá. A čo proč? Já mám čo s tímto robiť? Nevím. Prosím pekne, to je meč s nekonečnou attack damageom. Tak maj sa. Počkaj, si tím poviem, po tie veci. Čo tu sú? To je fakt na prd lidi. Protože já fakt jako nevím, co teďku mám jako dělat proti Simonovi, kde mám vůbec nejvyšší šanci. Tak. To se mi páčí. Mně se nelíbí. Já si to tu ještě rychle dokončím. To není moc dobrý, jako když já prostě co jako mám teď dělat, mám sword, který má 20 attack damage. Já si nestěžuju. Já si stěžuju teda. A ještě k tomu mi ubírá 5 hápek. To je fakt super, tyjo. Nejlepší meč na světě. Tak já jsem toho zombíka zabil na ranu, hej? Aha. Okay, trošku. Potřebujeme dojít. No, já tak. Já si dám nějaký teda ty věci, protože jako tohle není možný. Nevím, co bude rozumnější dát si teraz. Co bude lepší protection, ty kráso. Já vůbec nevím. No. O, tohle to bylo lepší. Já si myslím, že já jsem připravený. Ty běž do killu. Tohle to ne, lidi, tohle to nedopadne dobře prostě, jako sorry. Tohle nedopadne dobře, já budu se muset spolíhat na to, že budu použít co nejvíc poťáků a všeho možného. A... Dobrý, jo, asi se jdeme rychle do toho dát, jako, abych se přicel... Jau? To jsem, já jsem... Co jsi udělal? Ty máš kolem sebe auru, že jo? Asi. To si děláš legraci. Tak pojď. Proč mi to děláte, lidi, proč? Čiže to jsou ty randomní potion. Okay. Počkej, dej spawn, spawn point si tady dej a já si hodím kill, protože abych jako přišel, nebo by si mi regenerovali HPčka. Jasné, rozumím. Tohle,
Tohle si tady na tebe připravím. Aby se to jako... Vážně? Ano. Vážně jsi mi dal zase... Prepáč, to jsem nechcel. To mi nenapadlo. Tak jo, jdeme to. 3, 2, 1, pojď. Tak, už to máme za sebou. Nevím, kde jsi, sakra. Já tě nemůžu ani hitru, počkej. Tak pojď, aspoň já taky. Pojď. Nie, pojď. Nie, já jsem padl. On mi... Jo! Jo! S Magií jsem ho zabil! Jo! Ale ty jsi tam nezabil jsem Magií, já jsem... Já řekl, že jsi vypadl. Počkej, nie, pozeraj. Jo, teď jo! Ale... Jo! Ale ty jsi zabil aj sám seba, preca. Ale to pozeraj, nevadí. Já jsem zobral tento, toto. Pozeraj. Já jsem skočil. A já jsem to nevypočítal trošku. Nevadí. Dobře, tak zkusíme, jo? Počkej! Hele, dobrý! Počkej, vůbec! Dobré, tak jo, počkám, akorát počkej, já mám málo toho, víš co, HPček, já jsem... Golden Apple. Snad mi to pomůže, jako budu v to doufat, uvidíme, jak to dopadne. Počkej, zavrame toto ještě. Zavrame si teda ještě toto. To jako nedopadne asi dobře, co? Zavrame si ještě... Toto. Zavrame si toto. Tady tohoto trošičku možná to bude lepší, ale já si dám ocas. No, aby si věděl, teda už mám na sebe všetko, co jsem potřeboval. Ale... Tak jo, jdeme to. 3, 2, 1. Wow. Nevím, kde jsi. Nevím, kde jsi vůbec. Sakra, nemám smart! A pojď sem. Co? Aha, tak já nevidím. A už. Padni! S tým krompáčom. Já mám to jediná věc, co mám. Oj. Aaaa! Takže dáme si sprýf, jo? Yeah! Proč? Ne, ale technicky za to nic mi neuberal. Vůbec, absolutně nic. Sakra. To byla jediná cesta. Můžeme klidně povedat, že keď chceš, tamten si vyhrál, zaskočil jsem z mapy. Ne, jako toto ne, jako tyjo, to je no, naprv. Ale já ti schválně ukážu, co máme za věci aspoň. Zkusuj nějaký zabít. Počkej, podraj. Tu máš také všetko zajímavé, co by tě mohlo trápit. Ukáž. Wow, takový svordy, cože? A ještě potom toto. To si ze mě děláš legraci, ne? Co jo, tu a je? Ještě toto. To je takový mini svord. Počkej, ještě tam máš ty věci. Dobrý si tyně. Já se koukám, už to se mě, to mám. A te, joj. Super. Jsem spokojený. Jaj lidi, musím říct, že jako tady, jako fakt super věci tady jsou, jako, ale je teda fakt škoda, že nám to teda skoro nic jako nedal, nebo aspoň mě. Já jsem dostal jenom samý teda armory zase. Simonovi to konečně dával nějaký věci, ani ne. Dostan tam, ty. Tak jak čau. Jak to bylo možné? Takže tak no. No lidi, já myslím, že pro tohle videjku bude asi krásně všechno. A doufám, že se vám videjku líbilo, pokud máte like, bože, ok, my se vidíme příště u dalších Lucky Bloků, konečně doufám už u nějakých s lepším hlasem, nebojte, už nebudu natačet Lucky Bloky s tím hlasem. Děkujeme. Možná. Uvidíme lidi, nejde se, a zatím, čus. Čau.